Já vás vítám v našem voňavém a do zlatova vypečeném pořadu o kulinářských specialitách. Dnešní díl bude tak trošku futuristický a vy se asi ptáte, proč? A já vám odpovídám, protoč. Náš hlavní mediální partner nám totiž poskytl naprostou novinku. Je to univerzální kuchyňský robot Vlado. A to je on! Ahoj, Vlado! Vlado je geniální robot a hodí se hlavně pro začátečníky, protože má naprogramováno 159 receptů nejen české, ale i zahraniční kuchyně. A hlavně poslouchá na slovo. Vlado, lehni. Nahodíte. Jako hodinky. Ale já už vítám našeho prvního hosta, respektive jediného hosta. Je to odborník na rumunskou kuchyni, pan Robert Daněk. Dobrý den. Dobrý den. Pane Daňku, vám teď vyšla kuchařka, je na pultech našich knihkupectví. Ano, to je ona, rumunská kuchařka, vy jste ji celou přeložil. Jasně. Co je tam tak nejzajímavějšího? Já jsem se do ní podíval. Některé ty recepty jsou skutečně zajímavé. Tadyhle třeba recept na bublaninu začíná slovy ukradni 6 vajec. Ono i průběh vaření bývá originální. Ano, jako tadyhle třeba za stálého míchání obsah hrnce nalejeme do hajzlu, to je takové. Nutno říct, že jde skutečně o doslovný překlad. Doslovný překlad. Ale tam jsou nějaké recepty, které jsou velmi zajímavé. Třeba bábovka třená o zeď. Bábovka třená o zeď, to je. Ale vy určitě pro nás máte něco speciálního. Dneska budeme vařit dančí medailonky na víně. To zní slibně. Dančí medailonky na víně jsou i vevnitř v té kuchařce. Jasně, jasně. Tak já si je schválně nalistuju a rovnou si vás vyzkouším, jestli si ten recept pamatujete. Tak co potřebujeme na dančí medailonky na víně? No, tak potřebujeme nejdřív mírně přehrát víno. Ano. To nesmí být studené. Dobře, tak já ho... Aby to maso naseklo. Já ho strčím do mikrovlnky, ohřejem... Ježišmarja... Ty hovado, já jsem říkal, aby si ohřál králíka a ne, abys tam dal živýho, ty. Hovado jedno. No, prosím vás, co to dovolujete? Ne, to nebylo na vás, tadyhle mluvím s umělou inteligencí, on mi tam strčil živýho králíka. Prosím. Já ne, já tam hned dám víno, nejdřív tadyhle umístíme tadyhle králíka, ježišmarja, to by nám ochránci dali, heleďte. Tak, králíček je na místě, já dám ohřáto vínečko, myslím, že postačí tak asi jedna minutka, pink, tak, co pak tam máme dál, co musíme udělat? Tak, musíme připravit zeleninu. Nakrájíme zeleninu, já vám trošku pomůžu s tou zeleninou. Hlavně musíme dávat pozor tady na toho idiota, protože poslouchá na slovo, víte? Já myslím, že dneska vůbec nebudeme potřebovat žádného robota. No, víte co, ono není špatný mít ho v kuchyni, protože Vlado výborně uklízí v kuchyni a pořádek v kuchyni je velmi důležitý, jenom protože třeba, abyste se o něco nepřerazil, víte? Jau! Snad přerazil nohu! Jedinu hajzlu, ty! To byl teda nápad. Hlavnímu partnerovi děkujeme. Heleďte, vy jste v tom Rumunsku pobýval delší čas. Jaké je současné ano, Rumunsko? Já jsem byl v Rumunsku několik měsíců. Mm-hmm. Pracovně. Ano. A taky jsem byl na zemi bývalé Transylvánie. A tam žil Drákula slavný, víte? Jasně, já tam se trefil na... Dva místní chlapíky seděli u ohně. A rožnili nějaké maso. Víte? Ne, povídali si. A tam jsem zaslechl takový typický rumunský rozhovor. Aha. Jeden říkal druhému, pít ještě něco k jídlu, tak je to jak za války. Takže takové je dnešní Rumunsko, vidíte. No, myslím, že zeleninku máme nakrájenou. Vy jste specialista nejen na rumunskou kuchyni, ale i na thajskou. Jasně, já na thajskou mám nejradši ty nejostřejší jídla. Ano, je to taková anální pomsta pro nezvané návštěvy. Čím uvaříte něco z thajské kuchyně. Uh-huh. Tak, co tam máme dál v té naší kuchařce? Čerstvého Daňka vyvrhneme, vykostíme a naporcujeme.
Hlavu s trofejemi slavnostně nazdobíme a zbytek dáme dusit. Ježišmarja! Co ta bestie s váma udělala, pane Daněk? Ty hovado blbý, nič. Starý zabl šéf kuchaře v přímém přenosu. Kamera, máme to aspoň? Nemáme, no ještě toho trochu. Fakt, ty seš úplně vypatlanej, ty hovado. Jdi už mi do prdele, fakt. Co je? Neblbni, ne? Au, ne, celý ne!